Dneska je páteční odpoledne, zdravíme všechny diváky online deníku Orlický.net, internetového streamování na portálu, na facebookovém portálu Orlická TV. Zdravíme všechny, kteří mají rádi akce projektu Živý Rychnov. Dovolte, abych vás přivítal na čtvrtém čtení pohádek z výlohy. Z výlohy tohoto obchodu, tedy obchodu kvalitní Elektro Elmax, kterému děkujeme za to, že tady můžeme být krásně v teple, svítí nás krásné sluníčko a pak máme tady teplo i od noho, protože tady má i krásně vyhřátý radiátor. Zdravíme i všechny průchozí tady po pěší zóně v Rychnově nad Kněžnou. Vy, kteří zde procházíte, já si dovolím vás požádat o dodržování všech pandemických nařízení Ministerstva zdravotnictví České republiky, tedy že budete mít dospěláci roušky, že budete dodržovat vzdálenost minimálně 2 metry od sebe, tedy ti z vás, kteří nepatří do jedné rodiny. No a dnes si budeme číst z knížky Martina Kučery. Vnučka čaroděje Modromíra. Já to mám totiž tam napsaný Vnučka čaroděje Modromíra poprvé v říši pohádek. No a ten, kdo nám bude číst, je Eva. Eva Králová. Já bych tomu něco dodal, ale nemůžu. Tak, doufám, že se budete krásně bavit. Doufám, že i vy, kteří se díváte, tak budete se s námi dívat. Všem přeji krásný zážitek. Tak, Evi, je to tvoje. Děkuju, Davide. Já vás tady všichni zdravím v Rychnově i vás, co se díváte online. Davidovi bych chtěla poděkovat za to, že mě pozval a taky za to, že mě před 20 lety naučil mluvit na kameru, protože jinak bych se sem asi neodvážila. Já se teda jmenuji Eva Králová, jak už tady bylo řečeno, ale nechtěla bych si přivlastnit zásluhy, které mi nepatří nebo nenáleží. Chtěla bych tady především přivítat autora knížky Vnučka čaroděje Modromíra Martina Kučeru, který jsem přijal ze Dvora Králové nad Labem a kromě knížky stvořil i kouzelnickou herní sadu karet pro děti a vytvořil vlastně celý tenhle ten kouzelnický svět a za to já, jakožto matka, která vyrůstala na knížkách Harryho Pottera, bych chtěla moc poděkovat, protože on vlastně stvořil svět, takový ten malý český kouzelnický pro ty nejmenší i předškolní děti, kterých já mám teda hnedka několik. A díky tomu vlastně, že ty příběhy jsou příjemné, nejsou vůbec násilné, strašidelné, naopak jsou vtipné a třeba ta herní sada hodně propojuje ten společně trávený čas rodičů a dětí, tak zažíváme opravdu krásné chvíle, takže za mě ještě jednou, Martine, díky. Vy ostatní, pokud to neznáte, podívejte se na stránky www.čarodějnickáškola.com a teď už Vnučka čaroděje Modromíra, kniha první, poprvé v říši pohádek. Kapitola první. Proč nejsem víla? Mami, proč nejsem víla? Zeptala se malá Eliška. Obdivovala přitom maminčina křídla třpitící se v zapadajícím slunci. Smutně se ohlédla přes rameno. Co kdyby se třeba na jejich zádech objevila alespoň malá křidélka? Nic. Ale Eli, pro mě budeš vždycky víla, usmála se na ně maminka. Nejsem, odsekla vzdorovitě a zemračila se. Vždyť ani nemám křídla. Měla pravdu. Maminka byla opravdová víla, ale Eliška ne. Jak je to možné? Ty jsi víla, babička je víla, tak proč já nejsem? Maminka ji objala. Asi budeš po dědovi. Po dědovi? Zopakovala Eliška. No, a děda není víla? Maminka při té představě vyprskla smíchy. Ne, děda rozhodně není víla. Není ani skřítek, ani elf. Není ze světa víl. Tvůj děda je mocný čaroděj. Mocný čaroděj? Otevřela Eliška údivem pusu. Proč jsi mi to nikdy neřekla? Neptala ses, ušklíbla se maminka. Z nevelké dálky se ozývalo radostné výskání malých víl. Chceš si s nimi chvíli hrát? Zeptala se maminka. Vždyť mi zase uletí, posmutnila Eliška. Maminku to zamrzelo, věděla, že je to pravda. Za chvíli bude stejně tma, oznámila. Poletíme raději domů. Maminka s Eliškou v náručí přilétly ke staré chalupce na kůlech uprostřed jezírka. Voněly tu babičtiny sušenky, nejspíš je právě vyndala z trouby. Tak pojďte, holky, zavolala na ně. Kdo si dá babičtiny vyhlášené sušenky?
Maminka s Eliškou se posadili ke stolu. Babička jim nalila čaj. Babi, pověz mi něco o dědovi, zaškebrala Eliška. Babička zvedla obočí a podívala se na maminku. Ta s úsměvem pokrčila rameny. Zase řeší, proč není víla. Babička se posadila do křesla, na chvilku se zadívala z okna ven, pak zamrkala a otočila se zpátky k vnučce, která z ní nespouštěla oči. Tvůj děda, děvče, povzdechla si. Tvůj děda je mocný čaroděj. Jmenuje se Modromír. Učí v pohádkové zemi čarovat. Eliška vyvalila oči. A to on by mě také naučil čarovat. Teď už vyvalila oči i maminka. Tebe? Podívala se babička. Proč se to chceš naučit? Abych uměla létat. Všechny malé víly tu umí létat a já jediná ne. Jsem k ničemu. Nikdo si se mnou nechce hrát. Tak dost, zvedla se maminka od stolu. Jdeš hned spát. Žádné čarování, žádné hlouposti. Eliška zkroušeně odkráčela do koupelny a vyčistila si zuby. Potom zamířila do postele. Sotva ulehla, přiběhly do pokoje 4 kočičky a šup na postel. Byla to paní Zrzavá, paní Šedivá, paní Hnědá a paní Mouratá. Přišla i babička, aby Elišce přečetla krátkou pohádku. Když jí dávala pusu na dobrou noc, Eliška se zeptala. Babi, proč nejste s dědou spolu? Babička se na ní usmála. Pak se rozhlédla, jestli je maminka nevidí a pošeptala. Protože to nejde. Víly nemohou žít s čaroději. To se ve světě víl nesmí. Ale máš ho pořád ráda, vyzvídala Eliška. Mám, pohladila jí babička. A teď spí. Tuhle pobídku Eliška poslechnout nedokázala. V mysli se jí honily všemožné myšlenky a nedali jí spát. Jak asi dědeček vypadá? A měl by jí rád. Co když vůbec neví, že existuje? Přemýšlela, jak by se od dědy, až ho pozná, mohla naučit čarovat. Nakonec se rozhodla, že zítra dědu navštíví. S touhle vyhlídkou konečně dokázala zavřít oči a uvolnit se natolik, aby odletěla na křídlech snů do říše spánku. Kapitola 2. Velký sen. Byla půlnoc a v chaloupce všichni spali jako v pohádce o šípkové růžence. Eliška by spala také, ale za skříňkou něco zašustilo. Posadila se na posteli. Asi nějaká myš, pomyslela si. Potichu vylezla spod peřiny a nakoukla za skříňku. Žádná myš, jen malé světýlko. Ty asi budeš světluška, pomyslela si dívenka. Jenže tohle nebyl žádný brouček, prostě jen malinké světýlko, které se jen tak poletovalo vzduchem. Proč zrovna u ní v pokojíku? Eliška nastavila ruku a světýlko jí nehlučně přistálo na dlani. Malinko to zašimralo, ale žádné teplo ze světýlka nevyzařovalo. Zvláštní. Co si zač? Zeptala se Eliška. Světýlko neodpovědělo, jen vylétlo o trochu výš a pomalu s tichým šustěním odletělo do obývacího pokoje. Eliška vyrazila za ním, otevřela dveře a musela si zakrýt oči. Oslnilo ji silné zlaté světlo, jako by to svítilo celé slunce. Zářilo z rohu pokoje tam, kde má babička své velké křeslo. Co se to tady děje? Zašeptala dívka v úžasu. Světlo mírně zesláblo, bylo vidět, že křeslo stojí stále na svém místě, ale taky bylo vidět, že není prázdné. V křesle seděl starý pán s dlouhým bílým plnovousem. Na hlavě měl vysoký modrý klobouk a na sobě čarodějný plášť pošitý hvězdičkami. V ruce držel hůl, která vyzařovala zlaté světlo do celé místnosti. Dědo, vydechla Eliška. Čaroděj vstal a usmál se na ní. Ahoj, Eliško. Přišla blíž a s otevřenou pusou se posadila na podlahu. Nemohla od dědečka odtrhnout oči. Byl úplně jiný, než každý, koho znala. Na tváři mu neustále blýskaly malé jiskřičky a oči mu zářily. Eliška cítila velikou radost, ale nevěděla proč. Čaroděj se také dál usmíval. Pak se předklonil k Elišce, až mu dlouhé vousy klesly na podlahu. Jak se má babička? Zašeptal. Je pořád tak krásná. Eliška se usmála. Jo, jako mamka. Čaroděj si promnul svůj plnovous. Moc rád bych je zase viděl, povzdechl si. Mám je zavolat? Zeptala se Eliška. Ne, zastavil ji. Raději ne. Víš, jak je to s vílami a čaroději, usmál se na ní. Eliška trošku posmutněla.
Má nejskvělejšího dědu a on s ním nemůže být, protože to je zakázané. Čaroděj ji pomalu chytil za ruku. Eliško, tak ty se chceš naučit čarovat? Jak to víš? Udivila se. Modromír se rozhlédl a pak se předklonil k Elišce ještě víc. Já vím všechno, usmál se na ní. Dědo, naučíš mě čarovat? Zeptala se nesměle. Naučím, pokud na to máš talent. Ale musela bys za mnou do školy, do čarodějnické školy. Elišce zasvítily oči nadšením. Tak jo, zaradovala se. Ale musí ti to maminka s babičkou dovolit, upozornil jí dědeček. Elišku radost velmi rychle přišla. Jakoby na ní někdo vylil plný kyblík studené vody. Mamka jí nikdy nedovolí opustit svět víl. Nebuď smutná, pohladil jí děda po vlasech. Až se tě maminka zítra zeptá a ty nebudeš vědět, co odpovědět, řekni řád bílé kočky. Řád bílé kočky? Zopakovala Eliška nechápavě. Najednou se probudila. Ležela v posteli a venku vycházelo sluníčko. To ne, povzdechla si. On to byl jen sen. I když třeba nebyl. Vyskočila z postýlky a ještě v pyžamu vyběhla do obývacího pokoje. Kapitola 3. Řád bílé kočky. Bylo krásné ráno, venku zpívali ptáčci a maminka s babičkou připravovali snídani. Najednou se rozlétly dveře a do pokoje vběhla Eliška. Mami, babi, byl tady, volala celá nadšená a nemohla se uklidnit. Maminka s babičkou na ně nechápavě zírali. Kdo, táta? Ne, děda, vykřikla Eliška. Chce, abych za ním jela do čarodějnické školy. Babička se usmála a dala si ruce v bok. Podívej se, jak nám tu holku pobláznil. To je mu podobné. Maminka se nesmála. Eliško, co si to zase vymýšlíš? Je to pravda, mami, ohradila se Eliška. Byl tady včera v noci a zářil jako slunce. Babička svraštila obočí. Eliško, co jsem ti řekla? Mračila se maminka. Počkej, zastavila ji babička. Jak to myslíš, že zářil jako slunce? Maminka také zpozornila. Tohle už slyšela dříve od babičky, ale Elišce to nikdy nevyprávěla. No, včera v noci tu byl, vysvětlovala Eliška. Prostě zářil radostí. Babička se posadila a nespouštěla z Elišky oči. Když jsem ho já poprvé potkala, také zářil. Přesně jak říkáš ty. Nerozumím tomu, kroutila hlavou maminka. Přece tu nemohl být, to se nesmí. Ptá se na mě, špitla spiklenecky babička. Chtěl vás vidět, usmívala se Eliška. Chce, abych za ním přijela. Jsou to všechno jen hloupé fantazie malé holčičky, zlobila se maminka. Nikam nepojedeš. Ani nevíš, kde vlastně je. Nikdo to neví. No, ozvala se babička. Já to vím? Tak vidíš, mami, babička ví, kde je. Prosím, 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 pust mě za ním, škebrala Eliška. Ne, odmítla maminka. Nepustím tě. Tátu jsem neviděla dobrých 100 let. Ani dopis nám nenapsal. Nemůže psát, podotkla babička. Je to zakázané. Co bys tam asi hledala, zlobila se maminka. No, tak mi řekni, co tam chceš najít? Eliška najednou nevěděla, co říct. A pak si vzpomněla. Řád bílé kočky. Řád bílé kočky? Podivila se babička. Ty se chceš stát členkou řádu bílé kočky? Jo, kývla Eliška, i když vůbec nevěděla, co to vlastně je. Maminka si sedla do křesla a prohlížela si Elišku, jako by ji najednou viděla jinýma očima. Víš ty vůbec, co to je? Zeptala se babička. Eliška přiznala, že neví. Babička pokynula Elišce, ať se sedne vedle ní. Řád bílé kočky je skupina čarodějů a čarodějek, kteří se naučili čarovat proto, aby pomáhali ostatním. Dokonce složili slib, že nepřestanou pomáhat, dokud budou potřeba. Tvůj děda do toho řádu patří. Učí čarovat jen ty, kteří chtějí pomáhat. Ty, kteří se také stanou členy tohoto řádu. Vidíš, ozvala se maminka. Děda tě nebude učit, jak se létá, aby ses tu mohla prohánět s ostatními vílami v korunách stromů. Na to nemá čas. Tak se teda chci stát čarodějkou, abych mohla pomáhat ostatním, jako můj děda, řekla rázně Eliška. Maminka se postavila a prstem ukázala na dveře. Jdi do svého pokoje, zavelela. Eliška neodmlouvala. Zvedla se a neochotně zamířila k sobě.
Zavřela za sebou dveře a i když nechtěla poslouchat, neuniklo jí ani slovo z rozhovoru, který se mezitím odehrával v obývacím pokoji. Babička s maminkou si vzrušeně povídali. Měla bys ji pustit, řekla babička. Tohle je znamení. Nikam ji nepustím. Její místo je tady, mezi námi, namítala maminka. Je jiná, je spíš jako on, třeba má opravdu čarodějné schopnosti. Víla to není a nikdy nebude, ale může to být mocná čarodějka a třeba zachrání svět, pokračovala babička. Co víc si můžeme přát? Ach jo, povzdechla si maminka. A to ji mám jako pustit samotnou, moji malou holčičku. Babička se jen usmála a pohladila maminku po hřbetu ruky. Kapitola 4. Dopis. Hurá! Vyběhla z pokojíku Eliška. Mami, neboj se, vždyť se zase vrátím. Maminka se podívala z okna. Ach jo, povzdechla si znovu. Pošlu mu dopis, navrhla babička. Tajně, samozřejmě. Uvidíme, co napíše. Ani to nedořekla a už u ní byla Eliška s dopisním papírem. Babička se posadila ke stolu a vzala do ruky pero. Milý Modromíre, začala. Mrzí mě, že ses tu 100 let neukázal, pokračovala maminka. Neruš, zahrtusila babička. Nech mě přemýšlet. Milý Modromíre. Babi, ty to tam píšeš 2x? Zeptala se Eliška. Nerušte, důrazně zopakovala babička. Pak se ale do psaní opravdu zabrala. Nikdo dopis nesměl vidět ani číst. Mami, děsně se červenáš, kroutila hlavou Eliščina maminka. Babička dopis dopsala, rychle vložila do obálky a jemně pískla. V okně se objevila malá poštovní sovička. Houkala a křepetala křídly. Zobáčkem si od babičky převzala dopis. Babička jí něco pošeptala, sova dlouze mrkla na souhlas a frr, byla pryč. A co dál? Zeptala se Eliška. Jdeme ti zabalit? Usmála se na ní babička. Já jdu vařit, podotkla maminka a odebrala se do kuchyně. Babička s Eliškou vyrazili do pokoje. Babi, ale co si mám vzít sebou? Znejistila náhle Eliška. Hlavně potřebuješ nějaký kostým, zdůraznila babička, aby všichni věděli, že se učíš na čarodějku. Co tyhle fialové šatečky s kloboukem? A nevypadám v tom jako červená karkulka? Zeptala se Eliška. Aby si mě tam někdo nespletl. Jen si to oblékni, ať si tě prohlédnu, ponoukla jí babička. Eliška si nasadila klobouk a oblékla šaty. Cítila se v nich dobře. Jak v tom vypadám? Zeptala se. Jako Modromírova vnučka, usmála se babička a z oka jí ukápla slza. Ty brečíš, nechápala Eliška. Klapy klap, ozvalo se od okna. Byla tam poštovní sovička a v zobáčku držela dopis. Eliška úplně zalapala po dechu. Stejně tak i babička a hned se hnala k oknu. Moment, moment, já si to převezmu. Babička popadla dopis a posadila se s ním na postel. Chviličku si ho potichu četla a pak najednou přestala. Zadívala se z okna a s úsměvem skoro neslyšně prohodila. Má mě pořád rád. Babi, ale co tam píše o mně? Naléhala Eliška. No, skoro nic, povídá babička. Jenže si máš zbalit a co nejrychleji přijet. Hurá, vykřikla Eliška, až maminka v kuchyni leknutím upustila na zem brambory. Za chvíli stála maminka ve dveřích. Nemyslete si, že Eliška odjede, aniž by to dovolil král světa Víl. Bez jeho svolení tě nepustím. Ale, mávla rukou Eliška, táta mi to jistě dovolí. Eliška byla totiž z královské rodiny a i když ona sama nebyla Vílou, její rodiče byli králem a královnou světa Víl. Všichni je tady měli rádi. Přestože byli velmi mladí, vládli světu Víl moudře a ke všem se chovali spravedlivě. Tatínek král byl pracovitý a jen málo kdy si musel poslušnost obyvatel vynucovat nějakými hrozbami. Eliščin náhlý odchod se mu samozřejmě moc nezamlouval, ale babička si dupla, že holku snad děda neukousne a ať jede. No dobrá, ale jen na zkoušku, na pár dní. Budeš nám pravidelně psát a nemysli si, že si tě nepřilétneme zkontrolovat, pohrozil táta se zdviženým ukazováčkem. Já tedy určitě, přihlásila se babička. Takže zítra, oznámil smířeně král, přivoláme ti kouzelného jednorožce a ten tě k dědovi zanese. Pak se významně podíval na babičku a dodal, tedy pokud tu někdo ví, kde Modromír vlastně je. Babička se zase začala trošku červenat.
Kapitola 5. Jednorožec. Eliška nemohla vůbec dospat. Ohromně se těšila a zároveň se trošičku bála. Přeci jen ještě nikdy nikde sama nebyla. Ráno si dali všichni společně snídani. Maminka s tatínkem Elišce pořád domlouvali, jak se chovat, na co si dát pozor, co nikdy nedělat a co naopak dělat vždycky. Eliška poslušně přikyvovala a babička se jen usmívala. Vy jste tak nervózní, dejte té holce pokoj, ať se aspoň nasnídá. Venku se zdvihl vítr a pak zazněl zvonivý klapot kopyt. Je tady, zvedl hlavu táta. Eliška vyrazila k oknu. Venku před domem stál nádherný bílý okřídlený jednorožec. Jeho dlouhá hříva se v raním světle stříbrně třpitila, když pohazoval hlavou s jedním dlouhým zakrouceným, perleťově lesklým rohem uprostřed vysokého čela. Je čas, zavelal táta. Když vyšli ven, jednorožec sklonil hlavu a pořádně si Elišku očichal. Sáhla do kapsy a podala mu naleštěné červené jablko. S radostí ho schroupal. Víš, jak se na jednorožci lítá? Zeptal se táta. Eliška zakroutila hlavou. Musíš se pevně držet, vysvětlil jí. Jednorožci nemají rádi opratě, sedla a popruhy, takže se prostě musíš za každou cenu držet. Hlavně nespadni. Babička jednorožci něco pošeptala do ucha. Ten zařechtal a začal kopytem škrábat zem. Už bych chtěl vyrazit, oznámila babička. Tatínek vysadil Elišku na jednorožce. Hlavně se pevně drž. Eliška se nestihla ani rozloučit a už byly vysoko nad zemí. Bylo to tak rychlé, že sotva zalapala po dechu. Vylétly až nad mraky. Bylo to nádherné. Mraky zhora vypadaly jako hromady toho nejjemnějšího sněhu. Mezi nimi bylo občas možné zahlédnout kouzelnou krajinu světa víl. Jasně zelené louky, trochu tmavší stromy a blištivé řeky a potůčky klikatící se mezi tím vším. Tady je to krásné, povzdechla si Eliška, když v tom zahřmilo a začal foukat silný vítr. Asi se už neudržím, volala zoufale. Rukama se držela jednorožce kolem krku, ale tělo jí začínalo klouzat z jeho mohutného hřbetu. Vítr ještě zesílil, šlehal Elišku do tváří a cuchal jí vlasy. Jednorožec náhle zamířil střemhlav dolů. Přistáli u malého jezírka, na zemi nebylo po větru ani památky, hladina byla klidná a voda průzračná. Eliška se skočila dolů, aby si trochu odpočinula a protáhla se. Ruce jí bolely, že je skoro nemohla zvednout. Jednorožec se z jezera napil. Ani jeden z nich si nevšiml, že je z lesa někdo pozoruje. Najednou ticho přerušilo zapraskání. Jednorožec se lekl a frr, odletěl pryč. Počkej, volala za ním Eliška vyděšeně. Byl ale fuč. Pardon, ozval se velký chlupatý vlk z lesa. Jak pak se jmenuješ, holčičko? No, rozhodně ne Karkulka, zabručela Eliška, která nevěděla, co si bez jednorožce počne, sama v neznámé zemi. Vlka to překvapilo. Takhle s ním ještě žádná holčička nikdy nemluvila. Chvilku na ní jen tak zíral. A kdo tedy jsi? Eliška, odpověděla bezmyšlenkovitě. Pořád ještě nepřišla na to, jak se má úplně sama dostat k dědečkovi. Cestu zpátky domů taky najde jen stěží. Byla v koncích. Pěkné jméno, pochválil ji vlk a dlouze se oblízl. Eliška zpozornila. Když se vlk takhle olízne, většinou to neznamená nic dobrého. No a pokračoval, co tady vlastně děláš? Já jdu za čarodějem Modromírem, jsem jeho vnučka, představila se popravdě. Usoudila, že by měla být raději slušná, aby si to velké chlupaté zvíře s velkými zuby a ostrými drápy, které stálo před ní, nerozhněvala. Vlk vykulil oči a spadla mu čelist. Čaroděj má vnučku? Ty ho znáš? Zeptala se Eliška místo odpovědi. Jasně, každý ho tu zná, všem nám pomohl. Jestli chceš, vezmu tě za ním. Opravdu? Zaradovala se. To bys byl moc hodný. Vyskoč si na mě jako na koně, přikrčil se. Odnesu tě k němu. Elišce se do toho moc nechtělo. Přeci jen to byl vlk a toho znala z pohádky o červené Karkulce. Vlk její obavy vycítil. Nemusíš se bát, pomůžu ti. Modromír je můj přítel. Eliška si vyskočila na vlčí hřbet a vyrazili. V hlavě jí ještě probleskla otázka, co by tomu asi řekla maminka. Kapitola 6. Červená Karkulka.
Vlk s Eliškou na hřbetu vběhl do hlubokého lesa. Byla tam spousta krásných stromů, některé úzké a vysoké, jiné košaté. Pod nimi hrál mech všemi odstíny zelené a sem tam tu zeleň prozářila červená barva lesních bobulí. Ale čaroděj nikde. Vlku, poškrábala ho za uchem. Jak je to daleko? Tady kousek, zabručil. Najednou se zastavil, zpozorněl. Slez a schovej se do křoví, zavelel vážně. Eliška poslechla. Vlk skočil za strom. Co se děje? Zašeptala. Zdáli byl slyšet slabý dívčí hlas, jak si zpívá. Karkulka, pomyslela si. A také, že ano. Za chvilku se na cestě objevila malá holčička v červeném. Vlk vyskočil zpoza stromu a hned se pustil s Karkulkou do řeči. Kam jde a co to nese v košíku a tak. Přesně jako v pohádce, kterou Eliška znala naspaměť. Odpovědi by za Karkulku zvládla odříkat na slovo přesně. Když odešla, vlk přiběhl k Elišce. Můžeme pokračovat. Eliška mu opět vyskočila na hřbet a běželi dál. Uháněl jako o závod. Kam vlastně míříme? Zeptala se Eliška podezíravě. Nejdřív musím za babičkou, potřebuji si tam něco zařídit. Elišce to bylo jasné, chce jí slupnout a pak i Karkulku. Vlku, podrbala ho znovu za uchem. Co tam chceš dělat? Vlk jenom zabručel. Ty se pořád na něco ptáš. Za pár minut doběhli ke krásnému domečku na mítině. Tady na mě počkej, se třásl vlk Elišku ze hřbetu a zmizel v zahradě. Věděla, že musí něco udělat, nebo že to špatně dopadne. Rozhodla se babičku varovat. Doběhla ke dveřím a rychle na ně zaklepala. Otevřela jí stará paní. Ale co pak tady děláš, holčičko? Paní, jde na vás vlk, chce vás slupnout a pak ještě Karkulku. Babička se mírně zamračila, popadla hůl a rázně povídá. To je ale prevít, já mu vypráším kožich, kde je? Vběhl do zahrady, odpověděla Eliška. Já mu dám, pořád se mi tu poflakuje po okolí a nic nedělá. Dostane lekci, bručila odhodlaně. Vyrazili spolu do zahrady. Když obešli dům, uslyšeli velké bědování. Já už budu hodný, vzlikal tam vlk. Ležel na zemi, tlapky přes oči a úpěnlivě plakal. Já už nikomu ubližovat nebudu. Vlku, co se stalo? Zeptala se Eliška. Byl tady, ukázal mi, jak tahle pohádka skončí, brečel vlk. Kdo tady byl? Zeptala se babička. No čaroděj, a kde je teď? Vyzvídala nadšená Eliška. Už je zase pryč, já už budu hodný, pokračoval vlk v úpěnlivém kvílení. Do zahrady dorazila Karkulka. Ahoj, babi, co tady děláte? Ale, pojďte si dát čaj a vše si povíme. Vlk mohl do předsínky. Dostal kuřecí kosti od oběda. Konečně se najedl. Už dokonce ani nebrečel. Zjistil, že babička je milá paní a že slupnout by jí byla škoda. A stejně by ta pohádka pro něj nakonec nedopadla dobře, takže se rozhodl, že babičce bude pomáhat. Karkulka Elišce pochválila čarodějnické šaty a když se dozvěděla, že Eliška je Modromírova vnučka, nechtěla ji vůbec pustit. Budeme nejlepší kamarádky, jo, ujišťovala se. Budu moc ráda, usmála se na ně Eliška, ale teď už vážně musím za dědou. Vlku, kde pak jsi? Vlk poslušně přiběhl a nechal Elišku vylézt na svůj hřbet. Můžu se pak prosím vrátit, paní domácí? Zeptal se uctivě. Babička si ho pozorně prohlédla a povídá. No, pes by se mi hodil, ale spát v posteli mi nebudeš. Postavíme ti boudu. Vlk vděčně přikývl a zmizel s Eliškou v lese. Kapitola 7. Jeníček a Mařenka. Zase uháněli lesem. Byla to nádhera. Vlk našlapoval přesně a tiše, bezpečně se vyhýbal všem větvím, které by dívku mohly poškrábat. Eliška zavřela oči a užívala si svěží vítr ve vlasech. Náhle vlk zase prudce zastavil, až z něho málem spadla. Na cestě před nimi stály malý chlapeček s holčičkou. Ubrečenýma očima zírali na vlka. Ahoj, co pak tady děláte? Zeptala se Eliška. Děti nevydali ani hlásku. Bylo na nich vidět, jak hrozně se báli. Nás se nemusíte bát, usmála se na ně. Vlk se také pokusil o úsměv, ale jen vycenil zuby. Děti to spíš vyděsilo. Eliška se skočila z vlka, přišla k dětem blíž a chytila je za ruce. Nebojte, my vám neublížíme. Jak se jmenujete? Chlapeček nesměle promluvil.
Já jsem Jeníček a ségra je Mařenka. My jsme se ztratili. Šli jsme s tátou do lesa na dříví a najednou byl pryč. Tak vylezte na strom a rozhlédněte se, navrhl vlk. Klouček tedy vyšplhal na jeden velký strom a povídá. Támhle je nějaké světýlko. To bude perníková chaloupka, zamračila se Eliška. Já mám pěkný hlad, ozval se vlk. Co si tam skočit a ulomit nějaký perníček? Také už mám hlad, špitla malá holčička. Jdeme tam, rozhodl chlapeček. Slezl ze stromu, vzal holčičku za ruku a vyrazili za světýlkem. Eliška s vlkem sledovali, jak mizí v lese. No nic, Modromír čeká, otočil se vlk. Eliška chvilku mlčela. Musíme něco udělat, řekla rázně. Co pak tu pohádku neznáš? Vlk nechápavě zakroutil hlavou. Eliška mu vyskočila na hřbet a povídá. Utíkej za nimi, musíme je zachránit. Vlk se tedy rozběhl. Za chvilku dorazili k malé chaloupce. Byla celá z perníku. Chlapeček s holčičkou zrovna odlupovali kousek střechy. Eliška k ním doběhla. Co to tady děláte? Nemůžete si přece jen tak brát něco, co není vaše. Představte si, že by to tak dělal někdo vám. Líbilo by se vám to? Malá holčička se na ní provinile podívala. Když já hlady šilhám. V tu chvíli zavrzaly dveře. Pšt, schovejte se, nakázala Eliška. Dveře se opět zavřely. Počkejte tady a ani se nehněte, zašeptala. Musíme s vlkem něco vymyslet. Našla ho nedaleko v lese. Zrovna tam čmůchal u nějaké myší díry. Vlku, co budeme dělat? Zeptala se. Poběžíme za čarodějem, navrhl a ukázal na chaloupku. Tady už jsme stejně zbyteční. Eliška se podívala a nevěřila svým očím. Holčička s chlapečkem zrovna vcházeli do chaloupky. Dveře se za nimi zavřely. Co teď? Čarodějnice, která tam žije, je určitě někde zavře. Eliško, ozval se vlk, je čas vyrazit. Karkulka s babičkou na mě už jistě čekají. Klidně běž, mávla rukou, já je tam samotné nenechám. Našla si v lese klacek a vyrazila ke dveřím. V okně zablikalo podivné světýlko. Eliška si toho ani nevšimla. Rozrazila dveře a vyvalila oči. Děti tam seděly u stolu před talíři s polévkou. Náramná pohoda. U plotny stála krásná starší paní, žádná čarodějnice. Ahoj holčičko, pozdravila ji. Dáš si s námi polévku? A vy jste jako kdo? Zeptala se Eliška. Chlapeček se k ní naklonil a pošeptal. Byla to nějaká čarodějnice, ale pak se tu objevil takový pán v modrém plášti s kloboukem a tu čarodějnici proměnil. Od té chvíle se k nám chová hezky. A kde je ten pán? Zeptala se Eliška. Děti jen pokrčily rameny. Eliška se usmála. Vyšla ven z chaloupky, vlk tam seděl na trávě. Jakmile ji uviděl, hned vyskočil na všechny čtyři. Nasedni, ještě je to kus cesty. Tak, tady asi ukázku skončíme, že jo, Davide? Audioknížku si můžete určitě koupit na stránkách www.čarodějnickáškola.com. Už je tam i druhý díl, který jsme nedávno namluvili. Já zatím počkám, než ke mně David přiběhne a utne mě. Ano. Já bych tímto chtěl poděkovat Evě Králové, že nám četla takhle hezkou, krásnou knížku, protože těch hezkých knížek v téhle době není asi moc. A já jsem rád, že i když je zima a možná mrholí, tak se vás přišlo podívat online docela velké množství lidí. My vám za to děkujeme. Není to samozřejmě poslední čtení, my bychom rádi v tom pokračovali. Jenom se ještě zeptám, kde se ta knížka dá sehnat? Já jsem teďka říkala, když předbíhala, ano, audioknížka na stránkách www.čarodějnickáškola.com, jsou tam i ty hry, o kterých jsem mluvila a spousta dalších doplňkových materiálů, úžasné věci pro děti, takže to je super, pokud budete chtít, tak se tam samozřejmě mrkněte na tu webovku, která tam zazněla, určitě se můžete na tu pohádku podívat i v repríze, protože to nebudeme mazat a budete se muset dívat i z záznamu. My vám v tuto chvíli děkujeme za to, že jste se účastnili, že jste nás poslouchali, že sledujete Živý Rychnov, hashtag Živý Rychnov, tam najdete i další informace o našich dalších aktivitách, které pro Rychnováky tady vytváříme. Díky za pozornost, mějte se krásně a Evi, tobě moc děkuju za to, že jsi s náma strávila krásnou půl hodinku. Já taky.
Já děkuji za tu příležitost. A jestli se vám to dítě líbilo, můžete zatleskat. Já tleskám autorovi a děkuji opravdu všem, kdo jste přišli a poslechli si to. Je to moc fajn vidět, že ani déšť vás neodradí. A mějte se moc krásně, hezký zbytek dne a hezký víkend.